Čau, vítám tě u nového videa. Dneska vyrážíme do Plzně, do Aha Profi, protože je 23.12. a já jsem si na mého tátu připravil, to není úplně prank, protože mu neuškodím, ale udělám mu velkou radost, protože můj táta si postavil novou garáž, takovou svoji zašívárnu, a vždycky sněl o tom mít tam jednu věc. A já jsem se rozhodl, že mu ji splním, a proto dneska jdeme do Aha Profi do Plzně, protože tu věc mají hlavně oni v České republice. Vyrazili jsme s Hanem a s Marianem a jedeme, už v 8 ráno jsme vyjížděli a celé ti to dneska budu natáčet a budu ti natáčet i to, jak se tváří můj táta na to, až to uvidí. Protože já si myslím, že bude jako malý kluk. Takže jdeme na to. A? Ó, to je tak velké. Jo, 46. Už tu stepuje. Nice, to je obrovské. Ještě, že máme velkou dodávku. Ještě, že máme tu velkou dodávku. Ještě, že jí máme. Tak jdem se tam podívat. Dobrý den. Ahoj, dobrý den, ahoj. Dobrý den, jak se máme? Ahoj. Ale jo, dobrý. Jaká byla cesta? Dlouhá. Dlouhá. No. Velmi, velmi dlouhá. Ale zvládli jsme to. Tak snad nevojdete s prázdnou. No já doufám, že ne. Tak jde na to? Jo, tohle je on, že jo? Yes. Nice. Přesně pro tohle tu jedeme. Tohle, ten díl, jo, vlastně vy to nevíte, já jsem to neřekl. Mně to teďka došlo, já jsem řekl, že jdem pro překvapení. Aha. Takže my jsme tady přijeli pro dílenský nábytek. Protože, jak už jsem říkal, můj táta si postavil úplně novou garáž a mi ho to tam chce pořádně vybavit. Takže jsme se rozhodli, že mu tam dáme tenhle Aha Profi. Mně se u vás líbí, že vy si to můžete různě modulovat, je spousta typů, spousta velikostí, spousta skříněk, spousta výbavy do toho. Zběžně si to dneska všechno ukážem a můžete se na to podívat samozřejmě na webu. A nebo ideálně ty jsi říkal, že nejvíc tyhle nábytky komunikujete jakoby mají po e-mailu nebo po telefonu, že to je lepší, jo, že? Jo, většinou si lidi vyberou vlastně, jak ty velký, pošlou nám rozměr dílny a my vlastně třeba se snažíme vybrat, jakou skřínku tam dát, jakou dílenskou desku, skřínky nahoru, jestli širokou, úzkou skříň, podle toho, jestli tam mají třeba 5 metrů, 10 metrů. Jasně. Podle toho se to dělá jako na míru tomu zákazníku. Jasně. A skládá se to vždycky jakoby z vrchní skřínky, potom z tohohle prostoru ten se dělá primárně, že tam dáváš ty háčky a věci, že jo? Přesně tak, je to buď úzká nebo široká deska a potom dolů se dávají skřínky podle libosti. Máme od nějakých takhle 4 šuplíků po 9 šuplíků, ty jsou vidět třeba tady. A tady je deska? Tady je deska dřevěná, přesně. A co je oblíbenější, deska anebo nebo tenhle jakoby, plech? Máme to spíš půl na půl. Jo, je to takové jakože? Jo. Následná takhle třeba koš. Nice. Aha. Teďka už je připravujeme vlastně skřínku, kde bude vlastně naviják na elektriku nebo na vzduch. A co je třeba super, tak se tam dá i zajet takhle hezky s vozíčkem. To má zrovna, myslím, Míša Reichert v dílně. Má, myslím, ale uší. Jo, takže tam záleží, jestli chce člověk široký nebo úzký, tím si zajede. Jasně, ty si nakonfiguruješ jakoby díru vlastně. Přesně tak, přesně tak. A do ní si dáš ten vozík, který si dle libosti vytáhneš. Yes, a dáš si tam, jaký potřebuješ nářadí a s tím si potom dojedeš třeba k autu. No to je podstatné, to výplň, to si za chvilku ukážeme, ty jsou tady. Za chviličku se o tom pobavíme, protože to mi přijde nejvíc super. Ale pojďme se teďka věnovat ještě tomu. Tady vidíme ty úchyty. Jo, tam se spoustu pistoly na přezouvání nebo nějaký spreje. Jasně, jo, to máte tady. Takže vy k tomu dodáváte úplně kompletní sortiment prostě. Jo, co potřebujete, to se tam nacpe. Aha. Co si berou lidi raději, tady ty noletky nebo tady tohle? Tohle předpokládám, že je asi, jo, aha. Zase záleží na vkusu, je to tak půl na půl. Tohle mě baví. Je no. Super, že to není to úplně náročný složit, takže... No, počkej, to si povíme, až to budeme stát tom skladu. No, to si povíme, já ti budu volat ještě. Já ti budu ještě volat. Jo, je to pořádně bytelný. No. A tady teda bude takový středový šuplík, do kterého si můžeš dát asi jako nějaké větší věci. Třeba nějaké autodílení. Jasně.
No, u taťky spíš díly na motorky. A potom jsou klasické šuplíky, do kterých si dáváš prostě. Jo. Tady si taky můžeš vlastně nakonfigurovat, dokoupit si ty výplně. Přesně tak, přesně tak. Můžeš tam dát, co chceš, nějakou golasadu, nebo šroubováky, očko plochý klíče. Super, jdeme se podívat na ty výplně ještě. Jasně. Co potřebuješ, co by se teď hodilo? To nejuniverzálnější je samozřejmě ta golasada. Zabalme to všechno. Jako vejce toho a tohle je, tohle je vlastně ta sama výplň, kterou máme ve vozíčku na garáži. Přesně. Aha. A ty si vlastně, když si koupíš prázdný vozíček, kterých by the way je tu spousta, já je budu točit všechny ve weekly vlogu, takže pokud tě zajímá víc sortimentu tady odsaď, tak se na to páme ještě ve weekly vlogu, ale teď se chci věnat primárně tomu nábytku. Ale ty si můžeš teda dokonfigurovat do toho vozíčku nebo do toho stolu. Jo, jo. Jakoby vlastně po každém tom plátu sám zvlášť. Jo, jsme teďka, trochu musím říct, jediný v republice, kdo to dokáže udělat takhle na míru. Takže člověk si vybere třeba tenhle prázdný vozejk a do něj si může naskládat výplně, jak potřebuje. Jo, nemusí kupovat vozejk plnej, protože ten je samozřejmě daleko dražší a vybere se jenom to, co tam potřebuje, ušetří a my jsme rádi, že je spokojený zákazník. Jasně. A vy těch typů těch skříněk máte strašně moc, že? No, hodně. To je hromada. Já vím, ty jsi mi kdysi posílal, a to asi není ona tato, není. Jedna byla vyloženě pro pneu servisy, si pamatuju. Jo, ten tady bohužel teďka není, ten je vyprodaný. Aha. Ta byla, vím, že tam byla super cena a bylo to vyloženě jako pneu servisy, tam byly všechny klíče a všechny matice, které byly třeba. Bohužel už si to někdo nadělil pod stromeček. Tak on bude mít radost. On bude mít radost. Tak zkusíme si tam nějakou dát? Můžeme. Asi tenhle nejzákladnější, že? Jo, nejpraktičtější. Než vám se někdo šlo hned tu desítku. No teď jsem to právě chtěl říct, že... Já jsem jich chtěl šlo, teď jsem to chtěl říct, že tam je tady něco navíc. Náda, víš? Yes. To je super. Tak. Ale já to točím, to vidět. Sakra. To je super, takže ty si můžeš vlastně dokoupit jenom dílenský nábytek a koupit si tam vyloženě jenom jednu to plátno. No a jak vidíte, tak hnedka od začátku už tady chybí desítka. Chyba. Už. Protože to u zamykací, že jo? Na to si dávejte pozor, to chodí bez desítek, už automaticky. Je to, automaticky. To je speciální edice. Je to mechanik. Já jsem si všiml, že tady jsou ještě nějaké otvory. Asi tři na každý. Tím se tam vlastně protáhneš světla, protože se k tomu prodávají takové ledkové pásky, třeba Karel. Jo, takže si to můžeš nasvítit pěkně. Přesně tak, takže si to nasvítíš, nebo si protáhneš třeba prodlužku, takže si tam můžeš zapojit, co potřebuješ, třeba se sem dává i obrazovka. Jo, že tady je klávesnice, obrazovka a vybírají se tam třeba náhradní díly a tak dále, se sem člověk přímo přidá počítač. A potom je tady pracovní plocha, a které dokupujete i, teda dají se k tomu dokoupit i svěráky a tady věci všechny u vás, že jo? Jo, jasně. Úplně kompletně. Já jsem i viděl tam vzadu, protože my jsme to tady už trošičku procházeli, tak ty tam máš i naviják na prodlužku přímo. Máme, no. Můžeme na něj mrknout. Takže tohle je ono, ten čnek. Jo, ten je na elektriku, takže se vám nebude válet prodlužovačka po garáži. To je u nás problém, no. A tenhle je na vzduch, takže si můžete třeba... Že tady tohle šnika máme na garáži. Jo, s tím přezouváte, pokud jen. To je super. Hlavně on je tak dlouhý, že my to vytáhneme a můžeme s tím jít přes celou garáž ještě ven a nafouknout přímo kola i venku. Jako. Přesně tak, do nějakých 28 metrů jsou. Mně se hlavně líbí, že máte fakt všechno svoje. Toho sortimentu je tu spousta, který je vyloženě váš. A vy si to všechno asi ladíte, nějakým způsobem to vyvíjíte. A ten vylepšujeme, ne vždycky to přijde v nejvyšší kvalitě, takže vždycky vyměníme za pořádný kus a vylepšujeme si to sami. A vy si ten brand budujete od začátku, jakoby nářadově? Takže jo, úplně hned od startu, kdy jste jako začali? Něco jsme pouze přeprodávali, ale zjistili jsme, že je lepší, když si to můžeme vylepšit. Něco se nám prostě na nějakých produktech nelíbí, může to být třeba to, jak se to navíjí, nebo prostě nějaká neduha, takže... To vylepšujeme a tím, jak jsme vlastně výrobci, tak si to můžeme toho dovolit. Možná zajímavá otázka, jak dlouho to děláte? Jo, vlastní brand asi vlastně 12 let. A předtím jsme přeprodávali hlavně z Německa. Aha. Takže tak. Je tady pořád rušno. To děláme hodně dlouho, no. A jsme docela rádi, že se náš brand chytl a můžeme si dovolit přivádět pořád nové produkty. No my jsme se seznámili vlastně, teď to bude první rok,
Druhý už, že? Už druhý. Hrozně letí, no. A my testujeme produkty tady s kolegou. Zkoušíme věci a baví nás to. Jako za mě úplně nejvíc se máte vychytané jsou samozřejmě dílenské vozíky a nábytek a náš oblíbený Bořek, který je sice hobby, ale je to záchrance podle mě všeho. Tak jdem na to? Jdem nakládat. Vám je zima, že? Mně je taky zima, ale jdem na to, protože těch krabic je úplně moc. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna. To bude slušný překvápko. 12 a 14, 13. Já jsem řekl 14, 13. 13, 14, 15, 16, 17. 17 krabic. 17 krabic. A to je všechno jenom ten nábytek? Oh, shit. My jsme chtěli... Honzo, já se ti přiznám, my jsme chtěli vzít žigulíka a vozík. Ale pak jsme si řekli, že bychom asi jeli docela dlouho a nebylo by to velmi efektivní. Každopádně, ještě teda naložíme tohle. Já jsem vám totiž taky něco přivezl. Mám? Dle vašich požadavků. Oh yes, to je no, jenom pro mě. Honzo, já ti dám jenom pro tebe. Honzo, ty jsi neřekl, no. No počkej, jak neřek? Neřek. Já jsem dostal tady požadavky. Tyjo, i čepici. Z vedení a... Ty kráso. Tak to ne, to vám nedám. Tak dík. Tak ahoj. My jsme u našich. Ti ukážu. Hrdavka je schovaná tady za vratama. Hej, pak rozsvítím na plikačky a řeknu taťku, že tím jde něco dělat. Že se to nějak zbláznil. A tam bude pootevřené dveře a tam bude ten nábytek. Tak jdu s těma psama, oni teď by utekli. Co je? Bliká dodávka. Co je? Do prdele, co je? Pojď, jdu se podívat. Nevím. Dělej, pojď, André. To nevadí. Co to je, vole? André, otevř to, že to je tvoje auto, ne? Snad. Když si to tu bliká. Ty vole, co to je? To je ten nábytek? Jo, tak to máš jeden vole. Díky. Ty jsi byl proto, jo? V Plzni, zima horu. Děkuju. Ty jsi blázen. Ale on to zbláznil. Já vím. Děkuju. No pojď, Mary, to vybáli. Co to je to, ty Ježíšek donesl? Ty vole. Jsi blázen, vole. Ty jsi... Musíš být k***a pořád do garaž. No to jo. Co, jdem to vybali? No, jo. Tak jdem. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells make and jingle bells ring. Snowing and blowing. Co jste teda dostal, André? Dostal jsem úplně neskutečnou sestavu skříní. Ještě ti chybí ale vozík, to musíme ještě vyřešit. Vozík mám? Ale pořádný vozík. Ajaj, už to vidím. Ajaj. No, tak asi jdem na to.
Máš? Aha, naskovo. Ty sem vlezeš? Super, ale já nevylezu. Lukáši, proč nemůžeš ven? Snad nejsi tlustý. Je tu desetka, když někde? Přijď zás, Randolfe, přijď zás. Vy jste to svět odrali. No proto vám to taky tak trvalo, že jo? No. Být tím rád, to je tak. Ano, které jsou ti řízečky a salát, co zbyl. Jídlo ne, to je věta, Lukáši. Takhle to fakt to drží. Ale miláčku to, když nebudeš jíst, tak pak vylezeš tou mezerou. Jo, za 14 dní, nebo 30 dní. To mě známo, že budou chodit na záchod. Tam je odpad. Musíš to třeba, Luky. Tam je odpad. Kde jsi? Tady jsem, Lásko, jdu k tomu otvoru. Abyste viděli, že nevylezu. Ubíhají minuty, pak celé hodiny. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně jí hledají kamarádi. Zdeno! Zdeno! Možná bych se... Ale hlavu tam nedáš. Já se přes žebra nevlezu. Oj. Ještě ne? No, to je na pána. Na pána. Luky, ty jsi tam úplně ztrácíš. Já jsem úplně to splývám jako kamel. Že tě teďka nepoznáš, mě je sadák, kde jsem já... Ne, já tě nevidím. Teď tě nevidím. Vůbec nevím, kdo jsi. Teď tě vidím, teď vidím oči. Kde je ten Lukáš? Co je to rady? Já bych hotová. Ještě bychom slepit tady folie, já jsem si těšil nejvíc. I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Tak jo, nacházíme se po pár dnech v taťkovém ukrytu. Ty jsi tady přiseděl do 3 do rana, ještě mamka říkala. No jsme to do jedné montovali. No tak nějak, já no. Jsem se tady pak kochal, ještě 2 hodiny. Já se ti nedivím. A hlavně je husté, že to vyšlo fakt úplně přes celá. Teďkovi tam zůstal úplně kousek místa jenom na nějaké odkládací věci. Ale ještě než půjdeme pokecat o tom nábytku, tak taťka už se tady konečně zabydlel ve svojí malo velké garáži. Já jsem říkal, že postaví větší. On ji postavil takhle velkou a podle mě to je malé. Protože tady dal svoje miláčky. Chtěl by tady dát ještě dalšího a podle mě už to není místo. Já jsem jim stavěl tu garáž podle té skříně. Jo? A na délku už to nevyšlo další. Jako, ale uznej, že kdyby byla o pár metrů větší, tak by to bylo lepší. Bylo, no. Dal bys tady totiž víc krámů. My jsme se totiž shodli na jedné věci. Čím větší garáž máš, tím víc krámů máš a vždycky je malá. Takže je vlastně úplně jedno, jak máš velkou garáž. Garáž není nikdy dost velká. To je pravda. No, takže pojďme se podívat na taťkovy miláčky. Vzhledem k tomu, že já jsem blázen do aut, tak můj taťka je blázen do motorek. Jak dlouho už jezdí na motorce vlastně? No asi 15 let. Ale první jsi měl co? To jsi měl... Hondu. A to byla, ale to byla taky 16-stovka nebo něco, že? No kopie Harleye, no. No a pak jsi stejně... To je stejně jak s Jeepem, ale... Hej, my jsme o tom diskutovali, prostě když něco chceš a hledáš nějaké náhrady za to, tak stejně vždycky dojdeš k tomu, že si koupíš to, co chceš, akorát ti to vlastně stojí víc peněz. Ty jsi koupil Hondu, ale vždycky jsi chtěl Harika. Potom vlastně to dopadlo tak, že ty jsi koupil Harleye a třetí motorka je schovaná tam za kaprem, protože moje mamka se zbláznila a teďka řekla, že ji vozit nebude. Koupila si taky Harleye, takže teďka jezdí oba. Jsou tu sice 3 motorky, ale to je proto, že taťka je stejný magor jako já a koupil si dalšího Road Kinga. Tam ten je starší, že? Jo. To je kolikátka rok? 2.8. 2.8 a tohle je... To je 4 roky staré. 4 roky staré. A ty jsi říkáš, že jsi to kupoval kvůli tomu, že oni změnili tlumiče a tady ty věci, že? No je konstrukčně lepší ta motorka, no. A budeš ji taky nějak kutit jak tam tu, protože
tam ta vlastně vypadala úplně stejně. Úplně, jo. Akorát ty jsi tam udělal airbrush, nakoupil jsi tam hromady doplňků, repráky, řidítka a úplně všechno. Jo. A to si dělal dlouho vlastně, že? Jak dlouho to kutil? No, se v podstatě pořád. No, totiž vždycky na záchodě, když jsem přišel na záchod, tak tam byla taková bychle Harley Davidson. A přísahám bohu, tam je úplně každá podložka, si co si tam můžeš dokoupit v chromu a v různých designech a ve všem. Takže ty si tu motorku můžeš udělat úplně tak, jak chceš. A ty jsi to kutil dlouho, no. Já vím, že jo. On to má takové nášlapy udělané. A to si fakt sedneš na tu motorku, rozčapíš ty nohy a jedeš úplně. No a s tím máš teda nějaké plány tady s tou? Jako, že bych to kutil? No. Zatím ne. Zatím to necháš tak. Já jsem si teď koupil toho Jeepa a to je taky pro kutilý auto. To je, tam je taky spousta věcí. Ale ono se to k sobě docela hodí, i ten Jeep, i ty Hariky, že to je takové k sobě. Tak trochu americké. Trošku víc. A tam taky můžeš dokoupit spoustu věcí. Já jsem slibil, že o Jeepovi natočíme video, akorát taťkovi se tam teďka pokazila přední náprava, takže teďka řešíme přední nápravu, aby se vyřešila oprava, protože se s tím nedá jezdit. Ale jak to bude, tak rozhodně vyjedem někam do terénu. Ještě taková zajímavost, protože jaký je objem těch motorek? Ta první má 1600 kubiků. A tady ta? Ta 1700 a mamčina 1800. Mamka má 1800? Mm. Aha, to jsem nevěděl. No, mi vždycky dává na prdel v kopci. Fakt? Mm. A tak ona se zas bojí, ne? Ne, ani ne. Ne? Ne. Ale mamka dělá problém, protože kolik to váží tady ty routy asi? Přes 400 kilo. A ta mamčina taky tak nějak, že? Mamka měla problém, že tím, jak je ženská, tak ona zastavila a anime se vybulila, protože ta motorka na ní byla moc těžká. Ale má padáky vlastně, to je tahle věc pro ty, co nejsou motorkáři. A ta vlastně chrání to, aby se ti ta motorka nedojebala, ale aby se dojebaly ty padáky. Aby nespadla až na zem. Je, kukneme ještě na tu mamčinu. Ona má totiž nějakou sníženou, že? Ne, to je jiný model, ona je nižší. A nesnižovala si kvůli tomu, že nedosáhla? Tu první si snižovala. Jo, ona měla vlastně ještě předtím měla takovou výročku nějakou starší, že? No. A tady tohle je teda takhle prostě už jo, dělané. To je fabrická. A to je taky nějaká výročka. Nebo není? Ne, to je limitovaná edice nějaká. Jo, takže to je nějaká limitka udělaná. Hmm. Mamka na kameru nechtěla jít, takže to točíme bez ní, kdybyste nevěděli. No a tady má právě z té Ameriky pana Yellowstone. Aha, jo. To jste si dovezli, jo? A ty ho máš teď? Nemáš. Ne, jak ne. To? Jezdím sám, já nejradši jezdím sám. Tak ono je to oprus jezdit ve dvou. To je no. To je prostě, fakt, já, když jsem měl s taťkou, tak prostě to jenom sedíš vlastně a jenom se furt nakláníš do zatáčky a ani pro toho řidiče to není takové, že si nemůže dovolit tolik, protože přece jenom za sebou veze dalšího člověka. Takže chápu, že motorkář jezdí sami, no. Takže to chápu. A mamka do toho nebude kutit, ne? Ta to nechá tak. Tam není třeba. Já jsem říkal, že vy rostete do puberty, protože já nevím, jak je to dávno zpátky, ale já jsem přišel a naši byli skerovaní, nakoupili si motorky a řetězy a prostě úplně změnili životní styl celý. Takže moji rodiče nestárnou, ale oni rostou z puberty do puberty. Takže možná proto jsem takový magor. No, mě napadlo, že se mohli možná natočit v letě nějaké videjko, že bychom se šli projet. No, ti půjčím motorku, no, to není problém. Ale tak já jsem tam toho sériového routěse a ty jsem mi svého routěse. No, dobře. Protože taťka tam má klapy, to řve, to je úplně dobré. Takže kdyby si chtěl video na motorkách, tak píš do komentářů pod tohle video a my ti třeba něco připravíme. Já jsem si ještě nachystal takovou věc, že já si půjčím motorku a tobě půjčím nějaké auto z garáže a neřeknu ti ještě jaké. Dobře. A jsem zvědavý, jak se s tím popereš. To bude dobré. Dobré, dobré. Takže pokud chceš, píš do komentářů pod tohle video a my pro tebe něco vymyslíme. No a teď se půjdeme vrhnout na ten nábytek. Tak jo, pojďme se vrhnout na ten nábytek. Ty už ho pár dní máš doma, tak jak na tebe působí jako úplně celkově? No za mě je to úplně topka. Jo. Lehce se to poskládalo, bylo to jednoduché. Všecko pasuje, bez problémů, všechny díry fungovaly a po smontování je to taková pevná sestava. Vlastně jediné, co bylo rozebrané, byla ta skříň, že? No, to bylo úplně jinak vlastně všecko přišlo takhle. My jsme to měli kolik, 3 hoďky? No, 3-4 hoďky. No, to ale zevlili jsme. No, ale je to velké a těžké, je, no. Že jsme s tím pak nemohli hejbat. My jsme nevěděli, jestli to zasunem vůbec a nakonec to šlo. Taťka vlastně nechal rozebrané ty skříně od sebe a až pak to se šroubovalo dohromady. Protože s tím celým bychom asi nehli. Ty si to můžeš nakonfigurovat, nebo máš tam předkonfigurované věci na Haprofi. No a teďka jsem musel samozřejmě vybrat tu největší skříň a tu největší sestavu, která tam je v nabídce, takže... To jsem to potřeboval přes celou stěnu, já to chápu, já to chápu. Ale ještě to nemáš všechno naplněné, že? Ne. To bude asi chvilku trvat, než to všechno naplníš. No, pojďme se pát teďka jednotlivě na ty části. Já začnu tou skříní.
Vlastně úplně na každé věci jsou zámky, což je super, protože když máš třeba neposedné děti, jako, jako jsem byl já, a furt jsem teďka vykradl vercek, to vždycky bylo jenom Lukáši! To jsi měl takovou basu, že? A ty jsi pak začal zamykat už. Já jsem vždycky přišel, víš, jak vzal, nechal jsem to pohozené a už jsem to neřešil. Všechny kladivka byly v lese, klasik, nebyly. Klasika, tak jsme stavili bunkry. To jako to musí být. No, každopádně, všechno je na magnetech, takže se to krásně otvírá. Ty panty jsou úplně jednoduché, to je takové nacvakávací jenom. Takže jsme to vlastně do toho zarazili, nacvakli a vlastně, jak jsme to celé stavili, tak se to furt zpevňovalo, že? Jo, že to je fakt konstrukčně dobře udělané. Regály si můžeš nastavit podle velikosti, jak chceš, to je úplně super. A ty už tady máš nějaké věci, vidím. Já jsem si sem dal baterkové věci kvůli zimě. Uh-huh. Takže nějaké to, akučky a takové, a takové věci, ať se ti nedojebou v té zimě. Takže teďka máš ještě druhou garáž, tady to má takovou podle mě skrýž a modlitebnu. A tam vedle má pracovní garáž, že? Tam je starý pong, soustruh a takové, taková prostě klasika. Ale já jsem věděl vždycky, že teďka chtěl takový americký nábytek. On totiž vůbec nemá rád jakoby americké věci, když má Jeepa a motorky. A proto jsme se rozhodli, že to tak uděláme. Ty jsi o tom fakt do poslední chvíle nevěděl. Vůbec. To bylo husté. Já jsem byl úplně rád. Já jsem si ještě, protože já mám malou dodávku jenom a taťka má velkou, tak já jsem tak úplně nenápadně jsem ti řekl, že jdeme vyvážet gumy, že nebo něco. Že jsi sehnal super gumy nebo něco. No? Jo, a já říkám, potřebuji velkou dodávku, musím proto zajet velkou. Ale dělali jsme vlastně do Plzně na otočku, že? Takže taťka o tom fakt do poslední chvíle nevěděl. Pak jsem vlastně rozblikal tu dodávku, že? A ty jsi furt myslel, že s ním něco je? Fakt jako, že až do poslední. Ne, mi to bylo jedno. Chvíli. Říkám, no tak blika, no a co? Teď to jenom naplnit. Teď to jenom naplnit. Ty jsi vybral vlastně i dřevěnou desku, že? Místo takové hliníkové. Jo, ta dřevěna mi připadá lepší. No. Tak vypadá to i líp. Hlavně si myslím, že když to jako třeba ti něco tady spadlo, nebo jsi to dojebal, ty to může asi zbrousit, ne? Nebo vyměnit, to je taky jednoduché, to je na pár šroubka. Je, no, to vlastně to se všechno chytalo tady ze spodu jenom pěkně. Ale to dřevo za mě lepší. Ty jsi tady i dodělal už zásuvky? No, největší problém byl sehnat červené zásuvky, tak mám aspoň oranžové. Jako Harley. No. A tak dobré. A ty tam máš vlastně, tady vidím asi? Jo. Ne, tam vzadu, že? Tam je kabel a propojené. Jo, tady jsi to protáhl a tady jsi to přidělal přes ty otvory. Ano, jde zřejmě protáhnout tady prodlužku a mít tady nějakou mobilní zásuvku. Jo. A tak tohle je hezčí asi, že si to tady tak domoduloval. Hmm. Protože tady jsou vlastně zdířky na každou, na každém tom panelku jsou zdířky na, na prodlužky. Na kabel. Musím pak ještě vymyslet nějaké ty uchyty, protože máme tam pár háčků a na ty jsme zatím dali jenom takhle jako klíčky a to je na klíče, jak jsem dal klíče. To je super. Oni tu potom mají různé držáky i jakoby jiné na klíče a tak, takže to všechno musíme ještě, ještě dokutit. Ale je to super, že si tady můžeš dát úplně všechno. Ty jsi si udělal takovou vychytávku, že tady? Co myslíš? To? To světlo? No tak to je to je na magnetu. Jsi to měl i tady chvilku. Mm-hmm. Já jsem uvažoval, že by se na to dalo i vystříkat třeba sprejem, to by vypadalo dobře nějakou šablonou. A zase by to změnilo ten nábytek trošku. On se dělá i vlastně, ty se zdíval, že? V šedé, myslím? Šedá, modrá. Jo, a červená asi nejlepší. Hmm, červená to fakt, fakt to tu sedí brutálním způsobem. A proč jsi vybral tady ty skřínky vlastně? No, připadají mi takové praktické, že ta roleta se s tím je blbě zkušenosti, no, nevím, jak to jako funguje tady u toho nábytku, no, ale no, tady toto je jako jednoduché, jak na teleskopu zadní auto. A co to tu máš? To není vercajk. No, nevím, kdo mi to tam dal. Aha, to není vercajk. Jo, to jsou vlastně všechny čtyři stejné, že? Mm-hmm. A tady můžeš vidět, že oni jsou uchycené vlastně zase na té stěně, ona je vlastně nosná až povrch. Což je fakt super, protože ty to nemáš přišroubované ve zdi vůbec, ne? Ne. Takže to je střeště samonosné, takhle se to celé zpevnilo a je to jenom přidažené ke zdi. Se spojilo s těma skříněma a drží to úplně top. Je to mega pevné, no. Tady na vrchu se dají na tady nějaké věci, že? Jo. Hmm. Takže to si můžeš vystavit ještě, co budeš chtít. Ono vlastně, kdyby se ti něco nelíbilo, tak ty si můžeš doobjednat a můžeš to přehazet. To je super. A co máš plánu dávat tady? No tady mamka přemýšlela, že by se nacpil boty, no ale to asi... Koho? Boty, ne, na motorky. Jo, na motorky. To asi neklapne, no, tak tady budu mít nějaké svoje věci. No jako... Já si postupně musím dokoupit nějaký top vercek ještě, ať tu mám takové pěkné nářadičko a... Oni teďka vymysleli i novinku, já jsem viděl, že ty jsi tam měl vývod na vodu totiž. Je. A oni mají umyvadlo nově.
že by se sem dalo zabudovat. To by se dalo, já tam mám odpad nachystaný, no. Takže to by nebyl problém. Vlastně. A to by bylo výborné, protože by si mohl tím pádem zazdít ty dveře do baráku. Teďka udělal taktickou chybu a poučte se z toho a nikdy to nedělejte. Když si postavíte garáž, nedělejte vchod z baráku. Je to úplná blbost, protože furt sem chodí mamka, furt sem chodí Nelča, furt sem chodí všichni a nemáš tady své soukromí. Takže až to budeš chtít udělat, tak nech jenom vrata a nikdo venkem nepůjde, protože jim bude zima. A budeš mít pěkně svůj klid a hlavně si to otevřeš jenom zevnitř. Takže nikdy nedávejte dveře z baráku do garáže. Nikdy. A vrata nejlépe bez elektriky, ať se to musí zvednout ručně. Tak. Takže na to si dejte pozor, chlapi, ani to nedělejte, tohle životní zkušenost, kterou si zapamatujte z tohohle videa jako hlavní věc, protože jinak se to bude to dojebaní. Teďka říkal, že možná udělám mříž na ty dveře a dá tam jenom výdejní okýnko na jídlo, že vždycky mám jenom otevře, strčí tam jídlo a zavře. Ale už se jí nezbavíš, no prostě jí máš tady za dveřma. To je problém. Jestli nemůžeš kutit své věci v klidu. Když jsme u toho dokupování těch věcí, tak já jsem ti říkal, že vlastně v AHA Profi mají. Jo, ty máš naházené nějaké věci teďka. Aha. Co máš tu? Co tam mají? Mají tam zásuvky, které si vlastně přímo koupíš do toho a jenom jí tam takhle celou vložíš. Aha. A máš tam různě třeba ráčnové klíče, nebo golasadu celou, nebo když máš autoservis, tak si tam dáš jako z autoservisu věci, imbusy, prostě cokoliv, co chceš, tak si jenom dokoupíš do toho. Takže místo toho, protože já jsem uvažoval, že bychom tu taťkovi mohli pořídit ještě dílenský vozíček. Který se dal i dokoupit do té sady, může být vlastně zaježděcí pod to, ale uvažoval jsem, že bychom ho dali bokem, že když si tady budeš něco kutit na motorkách, tak si ji zvedneš, dojezdíš si dveřce jich tam a můžeš to tak dělat. Ale potom je samozřejmě varianta ta, že si to dokoupíš sem, protože tohle je vlastně dílenský vozík. Že ta motorka se dá dostrkat sem, že? No jasně, a tak ty máš vlastně takový ten mobilní zvedák, co si zvedneš, takže se to dá dělat vlastně kdekoliv a nebude ti to zabírat další místo. Že můžeme klidně potom dokoupit nějaké sady přímo tady do toho. Můžeme příští Vánoce zase něco. Třeba bude ten Ježíšek zase tak hodný. No. Kdo ví? No a poslední, tady máme tuhle skříň, ale ta vypadá úplně stejně jako tamta. Ne to vlastně je. Zrcadlově, že? Jo. A tady už něco máš? Tak jsem si dal přilbice akorát. Aha. Ty jsi bez plega? Jo, mám plego na motorce. A jo, ale tak máš to, ne? Ne. Brýle. No brýle, jo. A máš mouchy v zubech? Samozřejmě. To se říká, ne? Veselý motorkář. No? Mám mouchy na zubech, no. To je základ. Zamknout. Tak. Ať se tam jiného dostane. Tak jo, já si myslím, že to je asi úplně všecko. Pokud by tě zajímalo cokoliv o tomhle nábytku, klidně piš do komentářů pod tohle video. Kdyby si chtěl, mají ho na AHA Profi, můžeš tam podívat, můžeš tam nakonfigurovat, můžeš se poradit s něma, anebo si můžeš prostě jednoduše vybrat nějaký třeba největší set jako taťka. Pokud bys si chtěl, můžeš klidně využít i slevový kód na AHA Profi, je to LuckyBoy 09, tady ho máš. A my se jdeme teďka sednout, pokochat se tady na gauči. Teďka si sladili gauč, k tomu červený, krásný. A jdeme se pokochat tímhle nábytkem a jdeme si počilovat. Takže mějte se hezky a zatím čau! Čau!